Čau, vyrazili jsme s Primou na stezku korunami stromů v Krkonoších a ukážem si, co po cestě nahoru můžete všechno zažít. Vyrážíme. Ve venkovní části najdete spoustu informačních tabulí a zajímavých míst. Mimochodem, kdybyste věděli, k čemu jsou tyto držáky na mikrofony, tak nám to napište do komentářů. Máme tu první stanoviště a to je tato síť, která je hned několik metrů nad terénem. Upřímně se toho bojím, nechce se mi tam, mám fakt k tomu respekt. No, nakonec jsem to taky hecla. Hned u sítě je tato překážková dráha a já ji prolezla, řekněme, za 17 sekund. Stihnete to rychleji? My pokračujeme dál. Právě jsme přímo v srdci rozhledny a čeká nás vystoupat několik pater až nahoru. To nám celkem zabralo 20 minut a spálili jsme u toho kolem 170 kalorií. A jsme nahoře. Odsud máte výhled na celé Krkonoše, můžete si tu pověsit zámek lásky a nebo prozkoumat další zajímavé atrakce. Poslechneme si, jaký zvuky dělá datlík. Zpátky můžete si jet tobogánem. My jsme ho měli však zavřený, takže musíme zpátky pěšky. A pokud vám vyhládne, můžete navštívit tenhle Prima Box, protože tam mají Prima zmrzlinu.